Takže zase ahoj, jsem tady s A13MK. No, nevím, jak se to vyslovuje dál, a to už je jedno. Britská armáda, no. 3. třída, lehký tank. No, aspoň něco už jiného, jak minule. Takže zase vás zdravím u hry World of Tanks. Opět. S kávečkem a s Churchillem. Tak to si nedám jako to. Do toho! Tak jo, takže jedem. Uhni. Dobrý. No to ale já jsem 3. třída, takže... A to jsou 5., takže nevím. Jsem si měl radši už fakt vybrat to kávečko, no ale tak to je jedno. Ty co děláš? Jsi debil. Takže já bych tak daleko asi nejezdil. Že ty proživníci si tam fakt jako schromažďujou. Nepřítel zasažen. Tady končíme. Všichni ven. Takže toto bylo zase první video s novým tankem 3. třídy. Ještě zopakuju. A13MK2. A tímto se asi s vámi loučím. Takže zase čau.